Krásný den a ahoj, já vás opět zdravím a vítám v mém kreativním YouTubeovém studiu. Dnes mám pro vás připravený návod na tenhle nádherný jarně letní barevný veselý svetřík. Ten svetřík má opravdu velice jednoduchou konstrukci a jednoduchý vzoreček. Myslím si, že háčkování tohohle svetříku zvládnou i začátečníci, kteří háčkují dlouhé sloupky a řetízková. Očka, ta konstrukce toho svetru je opravdu velice jednoduchá, je to takový ten T-střih, to znamená, že nejprve uháčkujeme spodní část předního a zadního dílu a potom háčkujeme zároveň rukáv a horní část předního nebo případně potom i zadního dílu. Háčkujeme takovýmhle krásným, jednoduchým i V-čkovým vzorečkem. Já mám strašnou radost, jak je ten svetřík lehký, nadýchaný, vzdušný a hlavně, jak je nádherně barevný a veselý. Podrobnosti k tomuto videonávodu naleznete jako vždy v boxu pod videem a psaný návod je k dispozici zdarma na mém blogu nebeska.eu. A než se pustíme do samotného háčkování, tak já jenom vysvětlím konstrukci tohoto svetříčku. Budeme nejprve háčkovat přední díl, a to od spoda, takže je důležité si správně naměřit šířku předního dílu. A až budeme mít hotovou jakoby spodní část předního dílu, začneme háčkovat rukávy společně s horní částí předního dílu. Takže budeme háčkovat v takových obdélnicích, takže první obdélník je spodní část předního dílu. Potom uháčkujeme obdélník, kde háčkujeme společně rukávy a vrchní část předního dílu. Háčkujeme vždy po řadách tam a zpátky. Potom si uháčkujeme stejně širokou a velkou spodní část zadního dílu. Zase háčkujeme po řadách tam a zpět. A stejně tak si uháčkujeme potom společně rukávy a horní část předního dílu, zase po řadách tam a zpět, je to obdélník. A potom, až budeme mít hotovo, tak si spojíme tyto části vlastně háčkovaným výstřihem. Já ten výstřih budu háčkovat poměrně široký, takový lodičkový, že uháčkuju jednu řadu na předním díle a potom stejnou řadu na zadním díle, kterou rovnou zháčkuji. A zase to samé, jedna řada na předním díle a potom zháčkuji stejnou řadou na zadním díle. Takže máme spojený přední a zadní díl, v horní části máme vytvořený výstřih, máme hotové rukávky. Vy si můžete velice snadno upravit velikost, šířku, výšku, délku rukávku, klidně můžete háčkovat i krátké rukávky a stejně tak i šířku výstřihu. No a potom se šijeme strany k sobě, strany předního a zadního dílu a sešijeme i spodní část rukávu k sobě na jedné a na druhé straně a potom si ještě ty rukávky obháčkujeme. Tento videonávod má dva díly. V prvním díle si ukážeme vzoreček, ve druhém díle konstrukci rukávu a já ještě doplním, že tenhle svetřík je háčkovaný na dámskou XS velikost nebo na takovou teenagerovskou velikost. Budeme háčkovat téhle nádherně vybarvené příze Rusty od Vlniky. Má opravdu krásné, zářivé, takové úplně ty jarní barvy. A je to klubičko, které je 100% polyakryl. Je opravdu heboučké, lehoučké. Tohle konkrétně je barva 78 a ve 100-gramovém klubičku máme návin 246 metrů. Já budu háčkovat háčkem číslo 5, budete potřebovat ještě nůžky a jehlu na zašití volných konců. Budeme háčkovat po řadách tam a zpátky a budeme začínat nejprve základním řetízkem, který je tak široký, jak potřebujete mít uháčkovaný ten svetřík na šířku předního vlastně i zadního dílu. Takže my si nejprve uháčkujeme základní řetízek. Základní řetízek potřebujeme mít tak dlouhý, abychom měli násobek 4 plus 3 řetízková očka. Protože se nám tam bude opakovat ten vzoreček, tak aby nám to dobře vyšlo. Potom uháčkujeme jedno řetízkové očko na otočení,
Já mám tedy uháčkováno 51 řetízkových oček plus jedno řetízkové očko na otočení. A budu háčkovat za třetí nitku toho řetízku, budu háčkovat krátké sloupky. První řada bude tedy řada krátkých sloupků a háčkuji do každého řetízkového očka a já háčkuji za tu zadní, za tu třetí nitku, která je schovaná za tím řetízkem. Takže máme řadu krátkých sloupků, háčkujeme za tu třetí nitku. Práce se když tak trošičku pootočte směrem dolů, směrem k sobě, aby se vám dobře háčkovalo. Já háčkuji volně, aby ten svetřík byl opravdu takový lehoučký, příjemný, nadýchaný. Perfektní. A potom budeme háčkovat taková Včka. A budeme háčkovat tenhle ten jednoduchý Včkový vzor, aby ten svetřík byl opravdu takový jemný a opravdu jarní. A já si přiblížím a nejprve začneme háčkovat tři řetízková oka jako náhrada za dlouhý sloupek. Takže tři řetízková oka. Potom si uháčkuji jedno řetízkové oko, což bude řetízková mezera. Vždycky tři řetízková očka tvoří dlouhý sloupek. Řetízkové očko je řetízková mezera a potom přeskočíme dva krátké sloupky. Takže pozor, už v tom první mám uháčkovaný dlouhý sloupek. Potom ještě přeskočím dva a do dalšího háčkuji jeden. Ten jeden, jeden, dva a do dalšího háčku je dlouhý sloupek. Dlouhý sloupek, který je základ toho našeho Včka, je jedno řetízkové oko a potom dlouhý sloupek do toho samého dlouhého sloupku. Takže to je Včko, perfektní. Potom následuje jedno řetízkové oko, a budu přeskakovat tři krátké sloupky. Jeden, dva, tři. A do čtvrtého háčkuji zase Včko. Takže dlouhý sloupek, jedno řetízkové oko a dlouhý sloupek do toho stejného krátkého sloupku. Takže máme Včko. Následuje jedno řetízkové oko. Jeden, dva, tři krátké sloupky přeskočím a zase háčkuji Včko. Takže dlouhý sloupek, řetízkové oko a zase dlouhý sloupek. Výborně. Jedno řetízkové oko, přeskočím jeden, dva, tři krátké sloupky a Včko. Takže mezi těmi Včky já přeskakuji vždy tři krátké sloupky a mezi těmi Včky háčkuji jedno řetízkové oko a Včko mi tvoří dlouhý sloupek, řetízkové oko a dlouhý sloupek. A tak to háčkujeme až do konce řady. A já vám ukážu, jak řadu zakončíme. Mám tedy poslední Včko a stejně jako na začátku řady. Za Včkem jedno řetízkové oko, přeskočím dva krátké sloupky a do posledního sloupku háčkuji dlouhý sloupek. Perfektní. Takže stejně jako jsme začínali. Potom tři řetízková oka, náhrada za dlouhý sloupek, otáčím práci a budu zase háčkovat Včka. Jedno řetízkové oko, nahodím přízy a nyní pozor, budu háčkovat jenom půlku Včka. Dlouhý sloupek do první řetízkové mezery. Je před to Včko z předchozí řady. Jedno řetízkové oko, přeskočím celé to Včko z předchozí řady a háčkuji do řetízkové mezery mezi těmi Včky, háčkuji Včko. Takže nyní ta Včka háčkujeme jakoby posunutá a háčkujeme Včko mezi Včka z předchozí řady. A zase to Včko háčkujeme stejně dlouhý sloupek, řetízkové oko, dlouhý sloupek. Za Včkem následuje řetízkové oko,
Potom přeskočím celé to Včko z předchozí řady a do řetízkové mezery mezi Včky háčkuji Včko. Má dlouhý sloupek, řetízkové oko, dlouhý sloupek. Následuje řetízkové oko, přeskakuji zase celé to Včko a do řetízkové mezery háčkuji Včko. Takže vidíte, že to je opět řada z Včky. A ta Včka háčkujeme do řetízkové mezery mezi Včka z předchozí řady. A já jsem v té první řadě měla 12 Vček a v té druhé řadě, protože háčkujeme do těch řetízkových mezer, bychom měli mít tedy 11 Vček a dvě taková půl Včka. Jedno půl Včko na začátku řady a jedno na konci. Tak pojďme se podívat, jak tu řadu zakončíme. Já budu háčkovat dlouhý sloupek do té poslední řetízkové mezery, potom jedno řetízkové oko a potom budu háčkovat dlouhý sloupek do toho třetího řetízkového očka z předchozí řady. 1, 2, 3 a dlouhý sloupek. Perfektní. Další řada bude podobná jako ta první, ale budeme háčkovat dvakrát nahozené dlouhé sloupky. Já si na začátku uháčkuji 4 řetízková oka jako náhrada za dvakrát nahozený dlouhý sloupek, potom jedno řetízkové oko nahodím dvakrát na háček a budu háčkovat do řetízkové mezery mezi Včka. Takže já přeskočím vlastně řetízkovou mezeru dlouhý sloupek a do další řetízkové mezery háčkuji dvakrát nahozený dlouhý sloupek, jedno řetízkové očko a zase dvakrát nahozený dlouhý sloupek do té stejné řetízkové mezery. Takže vidíte, že mám to Včko jakoby pod Včkem z té první řady. Zase jedno řetízkové oko, nahodím dvakrát a háčkuji Včko do řetízkové mezery mezi Včkama z té předchozí řady. Takže vždy háčkuji do řetízkové mezery mezi Včka, takže musím vždycky to celé jedno Včko přeskočit a háčkuji Včko, ale z dvakrát nahozených dlouhých sloupků. Takže zase dvakrát nahozený dlouhý sloupek, řetízkové očko a zase dvakrát nahozený dlouhý sloupek. Perfektní, řetízkové očko a zase dvakrát nahodím, přeskočím celé Včko a háčkuji Včko z dvakrát nahozených dlouhých sloupků. Dvakrát nahozený dlouhý sloupek, řetízkové oko a zase dvakrát nahozený dlouhý sloupek. Perfektní a tady vidíte, jak nám ta Včka zase do sebe zapadají a my bychom měli končit z 12 Včky, stejně jako jsme měli v té první řadě Vček, akorát, že tahle Včka jsou delší. Háčkujeme až do konce řady. Perfektní. Za Včkem bude následovat jedno řetízkové oko a budu háčkovat dvakrát nahozený dlouhý sloupek do třetího řetízkového očka ze začátku předchozí řady. Dvakrát nahozený dlouhý sloupek. Začínala jsem 4 řetízkovými očky a končím dvakrát nahozeným dlouhým sloupkem. Začínám další řadu, 3 řetízková oka a potom budu háčkovat dlouhé sloupky. 3 řetízková oka mi slouží jako náhrada za dlouhý sloupek, takže další dlouhý sloupek háčkuji do řetízkové mezery, potom dlouhý sloupek do dvakrát nahozeného dlouhého sloupku, dlouhý sloupek do řetízkové mezery a zase dlouhý sloupek do dvakrát nahozeného dlouhého sloupku. Dlouhý sloupek do řetízkové mezery a zase dlouhý sloupek do dvakrát nahozeného dlouhého sloupku. Perfektní. A tak to háčkujeme tedy vždy do sloupku a do řetízkové mezery až do konce řady. Je to tedy řada dlouhých sloupků. Takže jsme měli 3 řady Vček, teď máme řadu dlouhých sloupků, háčkuji až do konce řady. Tak. A zakončíme řadu dlouhým sloupkem, který
který bude háčkovaný do čtvrtého řetízkového očka od začátku řady, té předchozí řady. Takže jakoby do vrcholku toho dvakrát nahozeného dlouhého sloupku. Takže do řetízkové mezery a do čtvrtého perfektní řetízkového očka od začátku řady. Super. Následují tři řetízková oka, náhrada za dlouhý sloupek. Práci otočím, uháčkuji si jedno řetízkové oko a budeme háčkovat zase řadu Vček. A teď bychom měli mít ty Včka zase jakoby posunutá. Takže začínáme tím půl Včkem. Že já si přeskočím ten jeden dlouhý sloupek, nebo neháčkuji respektive do toho prvního dlouhého sloupku, tam už mám uháčkovaná ta tři řetízková očka a háčkuji do dalšího dlouhý sloupek, takže takové to půl Včko. Potom řetízkové oko a přeskakuji tři krátké sloupky. Tři přeskočím a háčkuji Včko do dalšího, takže dlouhý sloupek, řetízkové oko, dlouhý sloupek. Potom jedno řetízkové oko, přeskakuji tři sloupky, tři dlouhé sloupky z předchozí řady a zase Včko. Dlouhý sloupek, řetízkové oko, dlouhý sloupek. Potom řetízkové oko a zase přeskakuju tři a do dalšího háčkuji Včko. Takže dlouhý sloupek, řetízkové oko, dlouhý sloupek. Takže mezi Včky opět háčkuji řetízková oka a přeskakuji tři dlouhé sloupky. Podobně jako jsme háčkovali v té první řadě, tam jsme také přeskakovali tři. Ale tady pozor, tady nám zase musí ta Včka jakoby zapadat mezi ta Včka, ale o tu jednu řadu níž. Takže, aby nám ten vzoreček hezky ladil. No a potom pokračuju řadu z Vček, to už znáte. A budu mít tedy 12 Vček v řadě. To je stejné. Jedna řetízková mezera. A zase končím dlouhým sloupkem do třetího řetízkového oka. Řetízku z předchozí řady. Takže jsem uháčková dvě řady Vček. A potom bude následovat řada dlouhých sloupků. Tentokrát máme dvě řady Vček. Vidíte zase, že nám ta Včka do sebe zapadají. A nyní háčkuji dlouhé sloupky. Že tři řetízková oka na začátku řady jako první dlouhý sloupek a potom dlouhý sloupek do řetízkové mezery, dlouhý sloupek do sloupku, dlouhý sloupek do řetízkové mezery a zase dlouhý sloupek do sloupku. Takže krásně máme zase řadu dlouhých sloupků. Když si to shrneme, tak jsme měli tři řady Vček, řadu dlouhých sloupků, nyní máme dvě řady Vček a řadu dlouhých sloupků. Plně super. Ten vzoreček se moc hezky háčkuje, je vzdušný, hezky se opakuje. Háčkujeme volně. Nádhera. Tak, no a já si vlastně budu opakovat teď už těch posledních 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 řad. Takže budu mít tři řady Vček, dlouhé sloupky, dvě řady Vček a zase dlouhé sloupky. Takže tímhle způsobem já budu pokračovat v háčkování. Jenom vždycky pozor, abyste háčkovali jednu řadu, kde máme 12 Vček a potom 11 Vček a dvě půl Včka. Na začátku, na konci řady. Takže aby vám ta Včka hezky zapadala do sebe, abychom je takhle střídali, jakoby cik-cak. Tak já si začnu háčkovat tři řetízková oka, náhrada za dlouhý sloupek, jedno řetízkové oko, práci otočím. A teď mě čeká ta řada, kde háčkuji půl Včko na začátku řady a potom 11 Vček. Takže já do dalšího sloupku, dalšího dlouhého sloupku háčkuji dlouhý sloupek, potom jedno řetízkové oko a přeskakuji tři dlouhé sloupky. 1, 2, 3 a potom zase Včko. 1, 2, 3 a Včko. Tak pojďme na to. Takže Včko. Včko z dlouhých sloupků. Potom řetízkové oko a 1, 2, 3,
přeskočím a do čtvrtého háčkuji Bčko. Nádhera, řetízkové oko a zase do stejného háčkuji dlouhý sloupek a řetízkové oko, přeskakuji 3 a do čtvrtého háčkuji Bčko. Takže mezi Včky vždy háčkujeme řetízková oka a přeskakujeme 3 sloupky mezi těmi našimi Včky. Paráda. No a budeme mít uháčkováno tedy 11 Vček a potom 2 taková ta půl Včka. A potkáme se, já uháčkuji zase kus toho vzorečku a ukážeme si, jak hezky a ta Včka do sebe zapadají. Tak já jsem teď na konci řady. Uháčkujeme 3 řetízková oka. Práci otáčíme a nyní budeme háčkovat zase Včka mezi Včka. Jedno řetízkové oko a háčkuji do té řetízkové mezery. Takže zase Včko. Do řetízkové mezery mezi Včka. Výborně, řetízkové oko a zase Včko mezi ta jednotlivá Včka do té řetízkové mezery. Super, takže zase budou nám hezky ta Včka zapadat do sebe a my teď budeme háčkovat zase 12 těch Vček v řadě. No a potom si uháčkujeme řadu s těmi dlouhými Včky, to znamená dvakrát nahozené dlouhé sloupky, pak dlouhé sloupky a následují dvě řady s Včkama. No a takhle budu opakovat celý ten vzoreček. Pokud byste chtěli jakoby hutnější ten svetřík, aby nebyl tak dírkatý, tak můžete opakovat dvě řady Vček, dlouhé sloupky, dvě řady Vček, dlouhé sloupky. Nechám na vás. Tak a já už mám zase kus uháčkovaný, jenom pojďme si to zkontrolovat. Vidíte, že po té druhé řadě dlouhých sloupků mám 1, 2, 3 řady Vček. A potom následuje řada dlouhých sloupků a dvě řady Vček. Tak a zase končím řadou dlouhých sloupků. No a vidíte, že ta Včka jsou cik-cak, takže vždy Včko a potom Včko mezi Včka. Tak, no a tímhle způsobem já budu pokračovat v háčkování. Ty barvičky jsou nádherné, vidíte, že už mi tam zase přišla tahle krásná blankitně modrá, nádherná. Tak ještě jednou, když se podíváme na ten vzoreček, tak vidíte, máme tam tedy vždy 3 řady Vček, dlouhé sloupky, 2 řady Vček a dlouhé sloupky. A pozor jenom, ať vám hezky zapadají ta Včka. Já háčkuji tedy po řadách tam a zpátky a přeměřím šířku, aby jsme si změřili toho svetříčku a vycházíme na 38 cm. Je to tedy ten dětský svetřík a já když si změřím to opakování těch 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 řád, tak abyste jenom měli představu, tak zase od té řady těch dlouhých sloupků, tak máme 10, 12 cm a to samé vlastně v té horní části. Takže počítejme nějakých 11-12 cm. On ten svetřík se potom zase tím nošením trošičku natáhne na to jedno opakování. Tak já budu pokračovat v háčkování a uvidíme se, až budeme mít zase kus hotový. Tak a já už jsem zpátky, mám uháčkovanou první část předního dílu, nebo vlastně stejným způsobem budu háčkovat i zadní díl. Vidíte, že se mi střídají řady Vček, vždy dvě řady, potom řada dlouhých sloupků, 3 řady Vček a řada dlouhých sloupků. A já končím řadou 23, nebo respektive pokud počítáme i ty krátké sloupky na začátku, tak řadou 23. 4 a 39 cm na výšku. Výborně. A tohle je vlastně základ, ke kterému budeme v druhé části háčkovat
rukávy. My si můžeme nyní tu přízi ustřihnout a budeme pokračovat v háčkování ve druhém díle, anebo si už klidně můžete i připravit stejně velký zadní díl. A pokud byste měli jakékoliv otázky k této části, neváhejte se na mě obrátit, můžete napsat komentář přímo do boxu pod toto video. Já vám zatím moc děkuji za pozornost, doufám, že se vám tenhle ten díl líbil a budu se těšit u druhého dílu, kde si svetřík dokončíme, uháčkujeme si rukávy a celý svetřík zkompletujeme. Tak já mám strašně velkou radost, jak svetřík vypadá a já doufám, že se vám také povede. Mějte se zatím krásně, ahoj!